Chcete někoho zabít? Já chci zabít lidi. Mámu za to, že má radši trpaslíky než mě. Ségru, protože je hezčí než já. Tátu za to, že je narcis. Bendla, protože chodí s dokonalejma krasavicema. Borůvku, protože je děvka. Ondru za to, že mě zradil. A Miladu, která mě pořád nutí dělat něco, co dopadne hrozně. Polichotilo by mi, kdybyste chtěla zabít i mě? Chlapče, je mi 38 let a jsem rozvedená. A jsem tady proto, abych se vzpamatovala ze zklamání v lásce. Lepší zklamání.